Opa. Alo, kde to je? To je trochu méně chvíli. Máš nám vedě. Ahoj, já. Kolem je to, kde to je? Pešo. Ahoj, já, pane. Popáříš tu mě. Ahoj, já. Pojď, jaký mi hočete. Prosím, pojď, ty ho. Já už jsem na to tím věděl. Dobře, nevím se, byla jsem svůj dům. Давай, гречи, шлуми, ну давай, давай, давай. Эй, давай, давай. Горыны фуман. Кокс горы. Горыны фуман, да? Стал макаряк, а если что-то пощит. Стой, по проводу где-то да? Ну, я сидел, да? Агель, ладно, ты не 30 бальных,